A pak utekl. Dostal jsem ho na nějaký 100 HPček a zmizel. No to robí většinou, tak já jsem taky, že já radši zdochnem tam, jak utěst. Jo, veny vidí větší jsou 46, jo? Nevím. No, z toho jsme jich včera byli. Oni na začátku tam boli iba 3 či 4, ale potom ich tam prišlo, hovorím, 9, 10 ľudí určite tam boli. Kolik mají lidí? Oni mají tak 100, ne? Nie, lebo začalo to tak. 96, myslím. My sa s nimi vlastne boli niekde pri Trente, nie? Iní. Kde sa to s nimi začal mastiť ty? Iní odišiel, si šiel s kráskou dveře pri chvíľu. Jo jo, to bolo počuť. No, iní začal. No, pak řekl, jsou slabý, přijďte mi pomoct? On, ne, on začal, oni ho prostě zabíjali, tak zobral a aby mu nešli dole XP a nič nestracal, tak jim vyhlásil vojnu. No, a oni to... tam potom nabehli ještě viac. To mám za to, že bylo naopak, ne? On zabíjel je a vyhlásil jim válku. Jo, ale oni mu chceli zabrat spot. A už potom aj oni jeho zabíjali. Tak když je tam potom 10, tak to je jasný. Z začátku nie, z začátku jak hovoríš. No ja som ich potom vychytal onom. Prišli. Pri Vič Čapo, nie? Tam som zabil jedného, druhého. A už sa začali zbiehať. Jo jo, oni potom boli rýchlo. Boli na mňa 3, 4 a 5 a to už sa nedalo. Sú kompaktibilní, čo sa to povie proste. No, jeden zavolá, je to... že je tam PvP, že bije sa, tak hneď prídu ďalší, proste nemajú s tým problém, no. Ale ten rozdíl proti BGčku je tyjo úplne parádny. Či když v BGčku nabiehnu do nejakej skupinky 10 lidí, tak lehnu. Tady som do nich nabiehl tyjo a jako dalo sa s nimi i bojovať, když ich bylo 10, nejakou chvilku. Taky bych to neustál, nevydržel bych to, ale jako nejakou dobu sa to dá. Já mám hlavně slabě APčka, že nikoho nezabiju, tyjo, že všetci utečou. Já se s někým vždycky 10 minut biju, tyjo, a pak mi uteče. Já teďka po těch vyvolávačkách. Tak bych mohl vytáhnout to APčko a DPčko přes to. Dobre, však super, že ja jak dlho hrajem, stlačím ičko a vidím 90 AP, no stále mal APček, 93 a mám DPčka, 142 už mám, no, troška sa mi dvihli. Ja mám taký tyjo APčka 94. Strašne málo. Ale keby si tropol Liberto, tak by si mal viacej APček. Jenom o 10, ale Liberto nechce, já Xarku. Aha, Liberto, ne Liberto. Xarku. Ale však Xarka bola na trhu tam jeden čas dosť dlho pre vás. 94 mega, či koľko tam pýtal za ňu? Na ňu ešte nemám, no. Ja mu to nemôžu predať, když sa moc hýve. Jo, jo. A ono možno by to chcelo skúšať šťastie, ak sa objaví, tak chodiť po nej a či nepadne, padne. Ale tak to hlavne taký, čo už nechcú expiť. Mám si vyhledať Xarku a hnedka. První Xarka Blade plus 9, Xarka Blade plus 15, Xarka Blade plus 12. Všetko Blady, čo? No a hnedka Múza Mejva, jakoby. To není možný, že už... Je taková loserovská klasa, která přišla jako poslední, nic neumí, tyjo, a to zbraně pro ně. Taková pomalá, že nedohodí ani Archera. To je gól, to prostě brání. To byl vlastně skauta. A vlastně, to je možné. To mi pově ten, čo ju těž nedovedl. To byl nějaký úžit, jo. Ale oni všetci mají. Si to pozri.
Buď to majú nejakým spôsobom rozšírené, neviem, že či to není tým, že behajú bez koňovou najprv a potom ona. To už mám na max. To je na max a nedáva ti to, hej? Ne, tak vidíš, jak běhám rýchle. Ty jako zvedci, že mám čtverku, tyjo, já jsem pomalej jak svině, jako. Hele, pojďme si dát závod, jo, budem utíkat do sebe, já mám taky movement speed čtverku. No, tak nahoru. Počkej, a budem utíkat jak normálně nebo ze sprintu? Normálně. Normálně, jo, tak 3, 2, 1, teď. Páj, jsi se někoho zasekoval, alebo to len jsem já viděl. Ne, to... pojďme tady ty kamínky, dívej, jak jsou tady ty kamínky, vidíš, že? Vidím kamínky, ale tebe nevidím. A kam šel, když jste se vrátili zpátky, nebo čo? Já jsem tak jsem tady. No, stoupni si na tu druhou řadu. Budem utíkat po druhé řadě. Kam? Tak já nevím, nakonec tady toho. Ale keby si chcel moc držet, tak bych tě poprosil, keby si mi držel pro výpletu. 3, 2, pre tvoju výplatu, OK. Tak je to asi stejně rychlý jako. Běžíme prostě podobně. On blokuje, to není fér. Toto je třeba ten sprintem, jo? Teď jsem běžel. No tak pojďme, tady to zkusíme důle ze sprintem. Ale... jsem to dobré nepočul. Dobré, nafasoval jsem dobrý kolego, je tam sranda už od začátku, takže pohoda. Dnes se to dementíci, to je dobré. Mám tam sice, jsem došel.